Takže čau, vítám vás u dalšího videa a jak jste si mohli pochopit z názvu videa, ano, bude to unboxing. Mám tady, předpokládám, že to bude asi hat-trick. Už jsem byl zvědavý, že jsem to malinko jako načel. A předpokládám, že to bude hat-trick, takže já si vlastně musím dojít ještě pro nůž. A pak můžeme začít, takže střih. Takže jsem tu, mám už nůž takový tak červený a jdeme rozbalovat. Zvědavý. Vidím to zatím jenom zezadu. A kdybyste to, tak tady mám vlastně takovýhle hat-trick za březen. Tentokrát už je duben, teď předpokládám, že ten 7. čtvrtek. Jo, je čtvrtek, to je, jo. A nevím, jestli 6. nebo 7. Jo, je to hat-trick, už jsem viděl tomu stranu. Je to hat-trick a na úvodní stránce je Neymar. Takže, a teď vám, kdo tam je všechno na plakátech. Je tam Václav Černý, Piqué, Dybala, Pavelka, Oscar a Lukaku. Takže za chvilku vám všechno řeknu. Takže co v tom je, jak vlastně tohle, jak to můžete objednat, aby vám to také chodilo a zatím čau. Takže jsem tu a jdeme vám ukazovat, co vlastně v tomhle hat-tricku můžete vidět. A potom na konci videa vám asi řeknu, jak můžete, aby vám takhle chodily ty hat-tricky. Takže jasně, jdeme na to. Tady je asi nejdůležitější zápasy sezóny, co budou. Je to Barcelona versus PSG. Sparta versus Plzeň, je tady zápas z roku 24.4., což je teď je 7. a 24. Takže 3, 10, 13, 14, 18 dní Plzeň, Sparta. Takže jasně. Pak tady máte nějaký takovýhle, co můžete koupit. Ale tady je rovnou takhle zrcadlovka na takhle. No, ale to je no. Máte tam jahlové gauče, pohovky a tak. Tady máte fotky, tady jsou všechny ty plakáty, co tam jsou. To vám potom ukážu. A tady 70 top 10 nejlepších hráčů Barcelony všech dob. Takže je tam Barcelona. 16. idol Rakitic a ne jak se hraje s Messim. Tak, tady je Neymar. Cesta na vrchol, hat-trick. 1999 Sau Van Sinte. 1999 až 2003 hrál Portuguesa Santista. 2003 až 2013 hrál v Santosu, to víte. 2013 až 2016 hraje tam i teď, když je rok 2016, tak je v Barceloně a v roce 2009 dosáhl úplně největšího úspěchu, co by jsem chtěl dosáhnout taky, akorát za českou reprezentaci, za brazilskou reprezentaci. Ano, hraje za brazilskou reprezentaci. Máte to tu. Pak. Korona? To ne. Tak, teď vám budu ukazovat ty plakáty. První, co tady je Václav Černý. Vypadá takhle. Ten vršek Václav Černý. To můžete možná poznat. A další plakát je Lukaku. To je tady ten spodek, já vám ukážu potom ze zora. A ten tu zás může tam být Oscar, pak tam je Dybala, Gerard, Piqué, tady ho můžete vidět celýho. Dokonce. Tak. Dybala, a teď jsem vám slíbil, jak můžete zařídit, aby vám přicházely hat-tricky. Už mi přišly 4. Třetí.
vám ukážu moje všechny triky. Hatrick. Tady je taky hatrick. Budu ještě asi tady hatrick. Ano. Až je všechny vyndám, tak se vám moc... Že jsem tu po dlouhé době. Hatrick všechny už jsem vyndal a jsem přesně tady. Ano, jsou to všechny triky. Taky hat-trick. Taky hat-trick. Taky hat-trick. Taky hat-trick. Taky hat-trick. Taky hat-trick. Taky. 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 Mám, a to jsem pro už skoro všechno a mohli jste tam vidět nápis a už tady mám jenom 4. Takže hat-trick, hat-trick a tady jsou ty 2. Tady ten jsem dostal zavřezen, tady ten mi přišel přímo dneska do schránky, jak jsem šel ze školy, tak jsem se tam vyzvedl a prostě doma. Takže všechno jsou fakt doopravdy hat-tricky. A to dám zase tady. Když si to tam znovu naskládám, tak se vám zase ozvu. Takže čus. Takže už jsem si je tam zandal, tady mám ten novej a rozhodl jsem se vám dát navrhnout takovou soutěž. Jestli chcete soutěž dolů do komentářů napište, jestli jo. A jestli jo, tak dejte like. A jestli nechcete vůbec jako tu soutěž, tak dejte dislike, odběr a dávám vám soutěž od takovejhle hat-trick. Jestli kdybyste nevěřili, jsou v tom i plakáty, můžete vidět, tady je Ezila třeba. A jestli se ti video líbilo, dej like, odběr, no nekouká na to vlastně jeden člověk, dej like, odběr, komentář, jestli chcete tu soutěž, napište tam jo, dejte like a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, smějte se. Čau. Kdybyste fakt nevěřili, že mám tohle hat-tricku, tak tohle jsou ty triky. Tohle jsou ty triky. Plus tady ty 2 a ten, o který mám soutěž, dám tady jako navrch. U dalšího videa. Čau.